SpongeBobe, nasaď si brejle pro piloty, jedeme se proletět. SpongeBobe? Jsi tady? SpongeBobe? SpongeBobe! To je divný. Něco tady nehraje. Dobrá! Co jsi udělal SpongeBobovi? Nevíme, kde je Sandy. Pár dní se tu neukázal. Nehraj si se mnou, ty jeden hlavonožče. A ty, členovče, začněte mluvit. Kde pak je? Svázaný ve sklepě? Nacpaný někde v truhle? Ne, tomu klukovi bych neublížil. Došlo mi, jak moc mi chybí. Nemluvě o prachách, o který přicházím, když je pryč.